Jmenuji se Veronika Le, působím jako produktová designérka a jsem výherkyně soutěže Dáváme milion od O2. Zabývám se návrhem konceptů a výrobou nádobí pro fine diningové restaurace. Spolupracuji s šéfkuchaři, se kterými vymýšlím koncepty, které pak realizuju do materiálu, jako je dřevo, sklo, porcelán. Pak úzce spolupracuji i s řemeslníky tady z České republiky. Když navrhuju pro fine diningové restaurace, tak zohledňuju kromě chuti i všechny smysly, jako je čich, sluch, zrak a hmat. Protože když přijdete do té restaurace, tak to není jenom o té chuti, ale jak působí celý ten zážitek na toho člověka. Tuhle práci miluju, protože spojuje oba moje zájmy, jak gastronomii, tak ruční práci s materiálem. Své podnikání jsem začala na fakultě architektury a podnikám už asi 3 roky a chtěla bych vyvinout webové stránky a dostat se i do zahraničí. A v tom mi pomůže projekt od O2 Dáváme milion.